Tady toto je černá perla, kterou zabral David Jones. Ujíždíme, co to dá před korábem, který nás honí. Pan Barbosa má svoji posádku a chce zabrat zpátky naši loď. Ale my se jen tak nedáme. Tak se prosím posaďte a podívejte se, jak to dopadne. Už nás dohání. Vyhazejte všechno, co ne, co máme navíc. Ať jsme lehčí. Sakra, pořád nás dohání. Nabíjíte. A čím budeme nabíjet? Vše, co máme. Připravte se. Připravte se, budeme bojovat. Pál! Pojďte na ně! Bojujte! A boj ustal. Pojďte si s náma všichni zatančit. Já ne. Umíte to? Pojďte. Už vidím more z dálky, na mě máma lenka, to je super dovolenka. My jsme teraz ještě malí, na mě mi však všetky svaly, na vodě už loďka plává, námorníkom ty krát sláva. Sláva, sláva, sláva! Kdo to umí?